facku a že odlíteš. Ty grase, ty máš ale sexy nohy, podívejte se, ty piče, ty máš krámy, zajebkalo. No sorry, ale tak paně... Figi je tu u nás, babička mu peče v dolky, orientaci má jinou nežli na holky, hej, nadává všem a dělá na hovno reakce, jeho kámoš Fanda mu dělá službičku na sedačce. Exkluzivně dáme pánové, vidíte dalšího kriplovského videa a ano, je to tady po velice dlouhé době, myslím, že po dvou letech se vracíme zpátky ke svému kořenu, tím nemyslím našemu penisu, ovšem k naší oblíbené hře, je tady se mnou Grasl. Čau, panděráci. A je tady se mnou panděrák. Čau, to se odpojím, mratky. Dobrý, jo. Čuráku, tlustej. A já... Undová, tě tady vypleskám, vole. A Niko, hej, ty píče, jsem se nějak spadl si, vole. Vypleskáš pupek, ty čuráku, tak dá... Ty pičo, bacha. Tak jdeme na to, jo. Čumte, rychle sunejte nějaký brokovnicu, nebo nějaký pičovi, nevím, tady rychle. Já se bojím, tyvo. Kurva, to je jak v No Life First, to mě poser. Počkej, vole, šuplíky vykradu, k prášky, ty přefetů se. Tak fiky to tady vykradáme velkým, vole. No jo, standard, veď. Hele, baterčička. Já má se tady fakt seklu, vole. Děs, cože? Kočkej, ne. Kao, uvědomuješ si, že ty dveře jsou dvojitý. Pičo, zajímá, jestli to je to rojitý, dvojitý, vole. Nejíž, ani kdyby to bylo, vole, osmi, vole, tak stejně to nepovolilo. Fuj, kroko smrti, fuj. Panděrák, vole. Vole, jo, mě, kámo, koukněte na kameru jedna, vole. Je tady zasekl, píčovář jsem v píči. Taky nic, hej, tady furt se plazí ten Ginix, kurva, skurvenej, ty vole. No, vole, tady přes něj nejde projít, vole, tlušťoch. Byla tam je ta skurvená vyle. Grasle, kde jsi? Ježiši! Kamo, tady je ten slimák, vole, který mu bydá facu. hej, ty se docela nelišíš od toho svýho protižku v Lifers Grasle, ty vole. Taky by si chtěl lidi mlátit. Ty jo, Grasle, ty máš ale sexy nohy, podívejte se, ty piče, ty máš krámy, zajebkalo. No, sorry, ale tak paně... On běží za nějaké, počkej, za kým běží? Za panděnákem asi, počkej. To tady plazí kvedu. Čum, to není kurva. Jiný, pojď na druhou stranu, na druhou stranu. Já to jebu, to už není možný, já na to jebu. Kámo, to je s tebou horička, kurva. Otevři ty debile, kurva. Ty pevně zrátne. Kámo, já ho střel do držky, já mám ganu. Odprásky toho buzranta, dělej. Jakýho, jak panděráka nebo tohle? Dobře, ty čuváčku. Pičo, hovno tady je možná tak chleba navazaný hovnem, ty vole, možná tak, ale nic tu není. Gana, hoši, další gana. Hele, využil jsem klíč teda, ježiši, on je mrtvej, jo. Kámo, no. Kámo, tak tady týpek se nastavuje. Panděráku, jdi za ním. Kámo, ano, to je ono, točím, to je ončo, správně. Panděráku. To je ono. Kámo, tam je připravený. Co to? Třech letech mám rád fekální porno, kamu, ale jenom od těch stresu, chápeš? Kámo jebe? Pro nic? Kámo, já nevím, co jsem z toho, no on chce, on to prostě chce. 2 hours later. Ty no, to uspí, no. Teď to na video, počkej. První hit, první, teď půjde druhej. Přebiju a čum. Ty vole, Ginex mě chce volízat. Pink, další. Tačo. Už jde, další. No, to nevím, no. Ten čurák se zbudil zatím. Kámo, on panděrák se nenaložil, jak bych... Koloseum. A ten panděrák, to je moje miska na cereálie. Ne, posvítíme si na kriplo. No. Koto držka, tyva. Tady mě chce vykouřit. Kámo, další, lehnul, hochu, ulehnul. Jo, takhle si ty vlastně Grasle sundal Ginixe. Ale pojďte hoši, kámo, dělejte kurva něco. Musíme něco dělat, vykrok. Klikejte na ty dveře, jestli se vám v ní dobete mít klíč, já vás schráním. No píču leda tak. Hoši, musíme najít klíč, dělejte. Hej, on tady furt spí, tam debil. Hovno, možná jsem ho uspět. Dělej tu minču, teď o to jde, jdeme ho to 4 hvězdy na pokoj. Ani raku, nebuď prostý. No chce se jí spod, ježi. Hej, mrda mi za zadu, dusí se kakatám. Pani raku, kolik že ti je? Kurva, kámo, zase on. Takže jdeme dál, takže zase tady. Tady měl očividně někdo fakt rušnou noc, dámy a pánové, protože tady to očividně někdo fakt zkoušel. Očividně ten Spaceman, vole, když je takhle nahnutej. Jeb. Já to jsem se dojebal, no. Přesně, to byl prostě Grasl.
Kamo, grase, že by to bylo lepší, kdyby tady byly motorky prostě. Otevři. No, jako rád bych, kámo. Jak to, že... Nejde. Tak kolik těch klíčů tady úplně k hovnu každý je, ty vole? Dejme tomu. Musíme to aspoň otevřít, to bude ostuda na video úplně. Tady ty... vole jde nějakej vole. Jak já má alergii, nechceme kapustej, píč. Jak svin, ty vole. Tady taky očivě někdo vole zažíval docela solidní noc, ty vole, já už nevím tady. Třeba bordel rozházený, ty vole, jak pokuje mých demetních kámošů. Počkej, pojď sem, pojď těm, pojď. Klíč. Jo? Jsem tady, je to. Yes! A jdeme dolů. Ty hlavní je, že máš kámo tak 4 klíčů k sebe a jenom jeden otvíral jiné dveře a ty další ne. Prostě tam, to je tak hovn, pane bože. Tam ušel dolů, kde seš ty figy, vole? No. V prdeli. Doufám, že se vám toto krpuské video líbilo, dejte like a odběr, v popisku máte YouTube těch dvou kreténů, který stejně nenatáčí. Chcete něco říct na poslední chvíli? No, Genix, měl by si za sebou něco dělat, si fakt tlustej. Ok, a Grasle? Já jenom chci říct prostě to, že... Život někdy začíná, život a někdy končí, chtěl bych vás pobavit a nestát furt u dveří. OK, tak jo, mějte se hezky, dejte like, odběr, v popisku to Twitch, Instagram, Discord, se může připojit a my se uvidíme u dalšího kriplovského videa. Snad co nejdřív. Čau, koně mrdí.